Takže zdraví, dneska tady máme další video z Undertale, kam a pokračujeme. Bank včera, teda asi 15 sekund. Já takže hned poté, kámo. Nesuň mě. Tak se porazili Asgoreho, kámo. Porazili jsme Flowey, nemáš ano, co teda se stane, když půjdeme v chill tam. Nedrme se mi to náhodou. Takže tam půjdeme v chill. Co stane? Co stane? To je ta bariéra. Toto, co nás tu, co nás tu nechává zanklých dole. Keby. Takže continue. No, v chill to bude celkem zabavný díl, protože jdeme sa v chill zase dohrat tu hru kompletně a jdeme v chill za Undyňu a jdeme tam s ňou hangoutovat sa. Čeká nás tam Papyrus chill a jdeme do Waterfallu zpátky, kámo, za Undyňu jdeme. To je taky pohodový díl, že prostě půjdeme na date s Alphysem, s Alphysovou. Jež dobré, za sračka, kámo, to bude komédia. Já jsem životě vás nehrál hento, já jsem si myslel, že to je konec. Já jsem viděl, že tu nějaká Flowey alebo tak, ty vole, když jsem to hrál poprvýkrát. Takže já jsem ani nedohrál hento. Kámo, díme tam, já to bude trvat, kámo, než se tam dostaneme a všecko, ty vole. Půjdeme hned cestu loď, cez toho týpka, kámo. Až do dalekého Waterfallu, nemáš šajmu na menší, kámo, kde vlastně oného, kde presně to vlastně mám jít. Sem ne, že musíme na začátek jít úplně na začátek musíme jít, ještě k Alphysovej labě. Ještě k laboratorky musíme jít, jo, ještě potom True Lab půjdeme, no, kámo. To půjde úplně na začátku, půjde True Lab, hej, to nebude pohodové moc, ale okej. Okay. Včil, jdeme úplně sem dole a tu máme toto debila a jdeme do Waterfallu. Lalala, já jsem ten Rivermanom, alebo Riverwoman, nezáleží na ten. Waterfall samozřejmě. Then we're off, kámo, jdu to Waterfallu, zase tam jsem dlouho nebyl, hej, počúvaj mě. Hena, tak paráně. Protože nemá nám tak skáckat divně. Lalala, co je moje jméno? Tu na to nezáleží. Divný člověk toto. Hena, tak já mám Waterfall. Nezajímá, co je vlastně toto prostředí, to jsou nějaké kaverny, hej, to jsou to nějaká jaskyně toto, alebo co to je? Toto celé. Ej, já jsem zpátky ve Waterfallu. Jsem tady celé tady napísané vlastně, kámo. Aha. Temi Village, aaaa. Jo, jen to, kámo. Otázníky tam jsou. Jsme tu, kámo. Nejprve právě, že ho vykopli a ztratila svůj barák. Ježiš, ztratila svůj barák, však tady si čekáš, debile. Oh! A ten člověk je tu. Jsi připravený na to jít a prostě stretnout Undyňu. Mám plán, jak vás spravit dobrých kamarádů. Ale co když ano? Samozřejmě, že jasné, kámo. Je dobrá na 100% tu hru, hej. Psst, my ještě taky vyrohli this. She love this. Co to je, kámo? Hej, jaký paranoia má. Čo Papyrus? Jsi extra private, 101 trading. Já to, že jsem. Já jsem tady jsem kamaráda. Čau, já si nemyslím, že jsme sa. Proč ne? Proč ne to jutra? Kámo, hej, na to. Jsem nevěděl, že on, já jsem nevěděl, že to prostě vůbec v té hře je, kámo, že může být takto za ním a to baráku jej. Že je to prostě, já že po Asgoreho, tak ta hra končí. Tohle se ale ti gift. Dám to k tým ostatným. Takže jsme připraveni na začátí. Hupsi dupsi, kdyby se vzpomněl. Potřebuji na záchod. Mějte dobrý čas, mějte zábavu, vy dva. Co ti trve, kámo? To je něco, počúvaj mě. Takže proč si hýra? Pojď si tady, aby si vytrel to tvoje vítězstvo do mého ksichtu. Aby si debila. No! Já jsem debil. Well, mám pro tvoje, mám dobré zprávy. Bude dobrý čas. No já jsem nechcel dát jest do p***. Budu dobrý kamarádi, jasné. Jdeme na to. Takže, co včil? Můžeš se mít? Jsi my room? Too bad. No nerds. Well, maybe some nerds. Jsi debiláka. Taký banger, hej, co je toto? Human Sacrifter History. Kinda rules. Giant sword. True. Jsi to věděl, hej, co řekl, kámo. No co včil, hej. Je to super, že jsi tady. Prosím, nesedneš. Tam ten progres. Ne, víc co nejde progresovat, jasné. Já co mám robit. Komfortné? Dáte něco na pití. Co bys si chcel? Hej! Nestavěj. Co si trpla? Ty si host. Sedni si a enjoy yourself. Hej, mi fara, se selektuj se. Oh, chceš nějakou horkou čokoládu? Počkaj, že jsi vzpomněl, kontejner je prázdný. Hesl, a skrk je potkatý máš los, tak jim vyspět. Co tam je sugar? Proč je to? Dá ti cukr? The human ice cream woman terrorizes me with energy speed, co? Že ty vypravíš, is that it? Ne! To je svoje, tak co vlastně chceš? T-box, čaj. Dobra, jde. Okej, okay. Počkej chvilku. Tak, no. Paráda! Okej, okay, to je všecko. No, tu máš. Tátek voda, lok. Počkej, je to... Opět hodně není to teplé. Není to tak teplé, prostě to všu vypij už. It's burning. Co ti jebe? Ale okrem toho je to dobré celkem. Tak je dobré, že? Jasné. Hej, celkem divné, že jsi zebral, prostě, že jsi si zvolil čaj. Golden flower tea, favorite kind, to co zachránilo. You kind of remind me of him.
Ale se pro ty hoci. Co to je za zázus, ty vole? Jsou taky emočné, ty vole? Raz. Aby jsem dokázal, že jsem najsilnější, tak jsem se snažila prostě bojovat se s Gorem. Nedokázal jsem prostě ani jednu trefu dát. A ještě horší celou dobu, on prostě dokázal fát zpátky. Já jsem strašně hubil jednu, ne? Potom on se oblubil a řekl si trošku něco prostě debilného. Chceš vědět, jak mě porazit? Jsem řekl, že ano. A od té mě trénovala. Jeden den, during practice, I finally knocked him down. Konečně jsem ho prostě, I felt bad, co? Jasné. Okej, okay, jasné, čo je silná, ale Asgore ho naučil být silná, paráda. Jak touching? How touching? Ok, už prestaneš, kámo, já to nechci čítat všecko. Já se nečím na tu trůlé, kámo. Z Alphysou, já se tak nečím na to, kámo, já se nechce tam proskoumat to. A fátit těch debilů, těch duchů tam, jaj! To bude něco, kámo, ještě. Hlavně na ten konec úplně se netěším, ty vole. Kámo, stůnu s Azrielem fátit, mě se tak nesce. Já to hru životě neprečítám celu. Tady ty pezlivý, to není možné. O, oh, promiň. Vypravila, no to máš pravdu. Já si poradlo vypravila. Ty lepil kábel k mikrofon. Už si potečaj, že? Dá ti nějaký víc. Počkaj, Papyrus, jeho varící hento. But I have that right now. Papyrus prostě uměl včelu učit varit. A pokud to není, musíš to mít za něho. Kao. Pravda, nic nás dvoch, Papyrus a já, nás nedalo prostě blížší než varení. Takže to znamená, že dírám jeho hodiny. Já nevím, kao, budeme kamarádi strašně veliký, ano, bude tě učit. Za co se? Začneme s Chaisu. Chaisa, pokud je s Ipkante, jasné, vegetables. Zelenina je to největší ten prítel. Strong, you knock over a tomato. Ano, ano, naše srdca se spojejí. Všeho moja trnka, moja rada, rada na mě. Ty vole. Já tam ukázal, jak je zatrvaná toho. Chelsea, ale v chill, to odkud spadlo. Tam je nějaké nudle, tam přidáme. Dobrá se, nudle jsou nejlepší. Ale já prostě kupím. Kupované. Jsou nejlepší. Prostě jich do toho hrnce. Careful, opatrně. In what time? Je jste empty bottom. Nice. Aj, v chill je čas, aby jsme zamýšleli tu omáčku, či prostě ty nudle, či toto. Jasné. Oh. Rukva! Ty jedna! Sprosta. Tak se to robí. Ok, ještě posledný krok. Daj hore, nastav teplotu po ránu. Zhorí ti barák, ty krávo! Aha, right. Stačí, ok? Enter. No, tak nic asi. Tak nic, tak zhorí ti barák, no. No, tak jak chceš, tak aby ti zhoral barák, tak dáme tak. Jsi prostě. Co jsem říkala? Sora ti parák řetí. No! Ha! Ty jsi blbá! No v čem jsi nepravdu šel parák? No, to řetí. Já si, že Papyrus je na hovno. Ve varení. Co včil? Takže to včil? Frenchy bracelet. Yes, who am I kidding? To jsem dodrbala, že? Nemůže mi tě nutit, abys já měl rád. Prostě někdy lidé prostě nedokážou být prostě u sebe. Chápem to, když se tak cítíš o mě. Když všetci kamarádi, je v pohodě. Protože, když kamarádi jsme, tě možná zničit, bez toho bych to lutovala. CO?! What the fuck, I pity fitting my head. Aha, fake attack. Co? Takže si to můžeš dát? A když jsi dal na plumonu, ty prostě nedokážeš mě, ublíži mi. He, víš co? Já tež nechcem. Najprv chcela jsem co si, ale potom už ne. No, to byla paráda. He? Musím zase prostě se stretnout někdy. Ale někde jinde, asi. Mezi tým samozřejmě asi půjdeš za Papyrusem. Takže když potřebuješ, drbaj Snowdinu, tak píš to do Snowdinu, okej. Okay. A když potřebuješ někdy pomoc, prostě daj Papyrusovi kála. Ano, brnkni mu. Tak mu brnkni. Brnkni Papyrusovi, či zabrnkaj, či zacingaj, či za...
No. No, či počkaj, toto je náhle, ale můžeš, počkej, tvůj inventár je plný. OK, budu papírusa. Dojdi, když budeš mít méně věcí. Fakt? A co mám čo robit? Mám jít tam, mám jít do Snowdenu. Ukáž, mám plný inventár. Fakt jo, Snowman Peace. OK, dobré. Už mám méněj? Jo, už mám méněj, OK, dobré. OK, tak jdeme znova za Snowdenu, to mě zajímá teda. Tak OK, jdeme zpátky za tým Rivermanem a jdeme za Snowdenu. A potom budeme asi na trůle, buškámo. Za Alphysovu, ty vole, to bude creep, jak hovra. Tam se netěším, to prostě se mi nechce a tému nechápu. Nechci bojovat s těmi duchama. A to je zložité, tam nějaká puzzle, tam je nějaká pucla vydrbaná, to musíš vyřešit, to se mi nechce, jak hovro, kámo. Yes, kam půjdeme? Snowden, jdeme za oným, za papírusem, za Snowdenu spíš. Vidíš, to si myslíš, že se stane, že to bude skackat, no? Líč, to Ruby for the Dark Lantern, kam ona ti dá i nápovědu na to. Ale jen tak ti prostě řekne, lalala, no Temi Room. Vím, o čem vyprávíš, ale já mám dobré, už mi ty vůbec nic vyprávět, kámo, já byl jsem v Temi Room. Zase někdy dojdi. Tralala. A dojdem, ooooou. Pararam, pam, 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 pam. Že vy už víte, že to je nejrublnější má část hry, kámo. Příjemné to tady je, co je bavíš. Co keby, že půjdu Responsibility, Politics, a Perfect Match, co ti drbe? To jo. Tam možná bude. Pa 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 ra ra pa pa ra ra pa. Nic to není, tady se to mohla šest kudac. Pa pa. Pere. Toto to je nálepší, kámo, to je super tady ty vole. To je taký vibe, kámo, oni Snowden. To je tady nálepší. Už jsou tu, he. No čau, co jsi chcela? No. Mám. Chce se něco opýtat o něco. Potřebuji to, abys to... A... To už... To se včera vlastně děje, včera jdeme do True Love, ale včera jdeme za Alphysovu. Tady této letr. A potom půjdeme na date s ní. Jo. Jo, kámo, jde se na to, hej. Díme na to, hej. Shoot with myself. Hábí, že? A ta krásy bude myslet, že já chci jít s ní na date. Ale to ona chcela jít s ní na... Ona lesba, kámo, včera vlastně. No, ona má v tému letr, se chci opýtat na date, ale Hambi se tak to dává mně a prosím Alphysova bude myslet, že já chci jít s ní na date, takže ona půjde se mnou, dajme se s ní. Perfektné, co? I'll kill you. Thanks so much. Dobré. Takže to znamená, we're off to Hotland. Ručím se Snowden, lalala, jak si říkala jsem zpátky, jasně, že chcem. A teď jdeme taky Hotland. Then we're off. To jo, co mě ještě tentokrát? Na, nic. Lalala, zrazu se cítím tropický. Jo, to asi kvůli toho, že jdeme do Hotlandu. Vy vlastně se vidíme hore na prvou žlapka, to je hned tady, to je super, kámo. Come again sometime, tralala, to dojdem. Tady vlastně už asi ne, ale možno. No, tu máme lapku. Door has no mail slot. Slide rather... No! Co když na to? Slide. Dáš tam ten letr. A zaklopkala si. Ajajaj. Ne. Další papír. Já to nesmím otvírat. Nemůže to prostě dát preč. Slide back out. Nemůže to robit. I read this one. No, to je dobré. Co říkáš stále? To co bylo za zvuk? Hej, pokud to je vtip, tak... to si fakt ti tam písal. No prestaň mévovat už a řekni, že ne. Nebo to popísané, takže ty si krávo to podpísal. Oh my god. Ale ne, to je úžasné. Já jsem nemal šajnu, že ty tak píšeš. Nepíšem. Perka půlce. Proč? Co na tém? Máš less this? Passionate to Víš co? Dobré, pravím to. Je to najméně, co můžem spravit pro tebe. Go on a date. Jak to červený ještě? No, jdeme na date. Dating start. Proč, co tam je za odběrný muž, já se to nepovedám. No, já vypadám. Kamera mi to pomáhá. Však je to ono. Že si blbachá. Vlastně, nemůžeme to ještě. Dating start. Další. Musí ti dát nějaké věci. Saxofon, kam to date? Right? Neboj se. Jsi připravená. Jaj, že musíme někam jít a mi půjdu na tu skládku derblu, že? Najprv mám Metal Armor, když načtě kamo leštilo na výzbroj, na armor, kamo, na brnění. Možno to nemůžeš použít, no to nemůžem. Waterproof gear for all scales. Nějaký krén, kámo. Ale to je scales, tak je scales, kámo. Co o této magický spare repair kit? Já to nepotřebuji se nic. Dating start. Možná to skladu už můžeme. Do you like anime? Ježi, mám rád anime. No, co jí povím? Nemám! Co jsem nějaký teplý emo kit, nemám rád anime. Hej, jdeme někam. Vyse, dobré místo, no skládka. Mám to. To je garbage byla, no ty jsi prostá. Pepepepe. Jaká paráda. Tu jsme. To co je, kde Udyňa a já chodíme stále. Nacházíme tady parádné, oné věci. Ona je, fakt. No, o to je oni. Ty bys byl tak šťastná, když si jíš, to je od ní. To si se to někdy ve hře vlastně, já nejde, já se to bavím, už nejmení. To je ona tam.
Jaké to hra si mi ono tady vypiju? Proč? Protože, ale ne, už jde sem. Hej, tu si. Já jsem si, mě to šlo, že kdyby, že ty to dáš, to může být špatný nápad, to byl. Takže já to spravím, daj mi to. No, ty to nemáš? Ano! Ano? Takže on je to někde. Dík. Jaký blocking. Oh, well. Tak to bylo jasné, že? I really like her. No vidíš, kao, to nějaká by byla špatná část, tak že zjistíš, že ono to písala do rytí. Je to pacifist, doufám, že to dozví, kámo. Já si myslím více než ostatní lidi. Sorry, mě včera došlo, že by to bylo super, kebyže pretended with you to make you feel better. No, to zní ještě horší. Sorry, toto byla jsem to zas. Udyňa je ta člověk, ne člověk, jo. Kámo, hej, dogo! To je! Ale ona je co sick. Ježiš, já jsem věděl, že tady něco bude za chluku. You're right, every day I'm scared. People know the truth on their own. But how can I talk to confidence? To by si dá. Let's drop it, obviously, drop it. No, obviously. Roleplay. To zní jako zábava. OK. I'll be undying. Oh, OK, dobré, jasné. Shout in your cute. Thanks. You say to me a lot. Říkáš to často. Hehehe. Takže, já bych se chtěla s autem vypravit o něčem. Where is the office? Ten chick is to you. Nesí cítí dobře, nikdo řekne už do rytí, faka. Co? Ale by to nikdy... Kiss her back, softly. Ano, chat, eat her eyes. I start hollering. Ty já, miluji tě, a ve ně. Kiss me, jak hra. To si nebyl, tady se toto stalo, kámo, to se toto fakt stalo. Já jsem just iba já. Hej, počkaj, to je pěkný, was the occasion. Počkaj, jste vy dva, ne? Ano, I mean, ne, já mím, že jsme, ale já vím, že actually vy jsme iba romantický chlapek asi. Ach, já. Ten díl. Ale Chris. Já jsi iba impresnout. Já jsi iba chcel vypadat, jak jsem smarda, strač cool. Nerdy loser. Neat. Vykopne to rytí, že? Alphys, já si myslím, že jsi dobrá též, ale musíš uvědomit, všechno, co si řekla, nezáleží na mě. Kevaču, mačí, jaký tady rigi, starý box to mi. Just nerdy crap. Co mám na tebe rád, takže jsi prostě passionate a analytical. Nezáleží prostě na tom, že o čem zajímáš. Co prostě maximum power. Tohle je anymore. Alphys, become happy with who you are. And I know it's just training. ty budeš trénovat? Pst, co? Já? Papyrus. No, mě trpne. Co to načo zas? Jogloj. Jogboy, že? Kettle boy shaking. Jogstolaps, who think about how great we are? Co ti drbe, kámo? Pevně? Start timer. Budu se snažit. No. Oh my god, až třeba píšu, že? Z kartu to z comics. To start still real. Že? Anime se real, right? Dobře. Ne? I can feel my heart breaking to pieces. Ne, já to můžu prežít, musí být silná. Pro Alphysov, Alphys. Díky člověku, že jsi mi řekla tu pravdu. To Livin je svůj, co dobré, see you later. Ty vole, a včo jsme tady, hej. Takže co včilo? Včuda trů lébuž, ne? To je vrytí, hej, jde se na to. Tady se bojovali s Damin kedysi. No. Čau. If he isn't my good friend, který mi věří. To je Papyrus, tvůj dobrý kamarád. Alphys a já jsme dokončili trénování skoro. To skoro. Takže jsi si poslal dom. To dom. Včil. Cítí se silný. Ty jsi tež měl jít tam. Tohr lab house. Only good feelings about this. Goodbye. Nějaký vystrašený, jestli se dozděl tu pravdu, že tam je true lab. Do kterého půjdeme na další díl. Tak se vidíme na pár sekund, protože já to chcem dohrát už dneska, ty vole. A půjdeme to true lab za Alphys. To jsem ani nevěděl, že kam Papyrus si to poradí, že to má žít. To jsem ani nevěděl, že to taky to kalda, že byste měli jít. Dobré, na další díl. Vidíme se a jdeme do true lab. A trapping začíná. Uvidíte, že ten čus...